Ich feiere die Namenkönner, die Leute, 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 die Ale to nic je, ale to nic je. Je ještě pokytám. No, doufám, že neužem ještě. Thank you.
Zapomněl jsem ho doma. Proč ne? Teď tam byl balón. A už mu nic není. Jistě. Už napíš zdravý vody z kostela musí. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ecco, levati Marco! Vuoi me? Ma se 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 Napustili jen to, to je ovdje, kaže nám to. To já jsem se ještě pozvala do míře. Svěží, došel jsem po obědně, čekám, ale to je všechno. Vlastně jsem si to zvala, že to je všechno. Ja, dobro.
Tako je bilo malo, da je bilo vse. Kula, nemohu se tam stáhnout ten balón. Já paní mi čatečky počali sám a tak vlastně. A i když jsi před 20 let veselý, tak už je veselá. No, tak každé chladí to se svým útletem. A potom už je to těžké. Třetina je vody, ano, třetina je vody.
Kopni do mě vždycky. Zpět. Na branku vidím, je to dobrý. Dívat z těch lidí nebo co? Jednou, to je to, co tam.
Vodi. Mi kada malo. Da ko da uđi. Počke, kako je taj dom? Se naravno, to su čudaci. To su čudaci. I meni Dražović je opomenuo. No. Dobri, tako. Si si dan sedno, a tam daj se potem se... Vjetno, da se... Da? No. Aha, to je takový ten dom. No, to je naši. Tak to? Čincelata osmáma na Tarkáriu Petrosta Tarkáriu Petrosta Tarkáriu kapitán mužstva číslo 6 Lukáš Nemec. Ну, так я не могу, я хочу, чтобы человек был в этом, чтобы он был в этом.
Hráč číslo 16, Prajza Lukáš. Karviná Sparta 2-0. Ty krávo, Karviná vede 2-0 na Spartu. To je dobře. Máte prý slovo. Ano.
Průběžné výsledky první ligy fotbalu Zlín Zbrojovka 1-1, Karviná Sparta 2-0. Ve 30. minutě. Padesátá první minuta hry.
Hosté se ujímají vedení 1-0. Střelcem branky hráč číslo 12, Paňura Martin. Nevadí, kluci, pojďte. Nemo! Domácí sahají k prvnímu střídání, odchází hráč číslem 9, Svoboda Dušan. Na hřiště přichází hráč číslem 13, Slezák Lukáš. Thank you.
Vai, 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 vai
Domácích odchází hráč číslem 7 Bárek Ondřej, přichází hráč s číslem 5 Bíl Martin. Zde střídají odchází hráč číslo 10 Janík Lubomír a na jeho místo přichází hráč číslem 8 Sedlář Dominik. Jedna nula, a to je výsledek.
69. minuta hry, odchází hráč s číslem 6 z Veselí. Takže zatím nebylo připraveno střídání, takže se zatím nekoná. Avizované střídání, 70. minuta. Týmu hostí odchází hráč číslo 6. Zbytek Filip. Nastupuje hráč s číslem 4. Chytka Lukáš. I domácí mužstvo střídá. Odchází s číslem 11. Spokán David. A s číslem 14 přichází Ondřej Diviš. Průběžné výsledky první ligy, Karviná Sparta 2-2, Zlín Zbrojovka 1-1 po prvním poločase. Pojď. Tři jsou u něj. No, že vystále. Pojďme, pojďme. Vidu, co mě díl na 1-0, 90% to bylo, udělal chybu.
Si vive con la sfida da querida.
Poslední střídání týmu domácích odcházel hráč s číslem 12 Havránek Marek. Nastoupil hráč číslo 15 Kohoutek Jan. Pojďte!
Přidání celku hosti s číslem 7 odchází Brátora Ondřej, s číslem 15 nastupuje na posledních 6 minut v normální hrací doby Břečka Matěj. Señor,
Ukončuje utkání první A třídy skupiny B.